Haha, jsem Láka, tam šel Šura a dneska si ukážeme, jak získat tenhle ten AG Striker první krytku v prvním týdnu ve hře Cube Defense. A to od 15.4. do 22.4.2021. Připojíme se do hry Cube Defense, kterou máme v popisku videa. Dále, když se připojíme do hry, klikneme si tadyhle, že si tady vezmeme Daily Reward a půjdeme tadyhle po šipkách do Metaverse, tadyhle tady jeden z té místnosti, kde jsou tady spawny, kde je eventuální minihra, kterou musíme dokončit. To uděláme tak, že do jednoho ze tří teleportálů vlezeme a budeme čekat, až hra začne. Je nejlepší, pokud máte více lidí, aby se to udělalo lépe, protože když je málo lidí, tak se to dělá potom těžce a skoro se to ani nedá udělat. Takže doporučuji, pokud máte kamarády, tak to dělejte s nima. Dále, co nás to teleportne do hry, tak tadyhle máme takovou, dá se říct, Tower Defense a máme tady to, že tadyhle můžeme startnout a dále potom budeme tadyhle, máme v inventáři nějaký takový zbraně a věci, se kterými musíme pokládat sem na zem a ty budou střílet do různých kostek, co máme tadyhle, aby jsme vyhráli. A samozřejmě se jdou taky upgradeovat a dá se jí tady dát víc. Prostě udělejte to, aby jsme tadyhle vyhráli a dále potom tadyhle budete čekat do 25. round, než tadyhle bude boss battle. Dále, když budeme mít do 50, tak se nám tady zobrazí boss a celý to tadyhle stmaví a bude tady tma. A toho bossa musíme tadyhle zničit, aby se nám nakonec nedostal. A pak dostaneme brky z Avaret a event máme hotov. A hnedka, když ho po velké práci dokončíme a ufne, tak potom hnedka se nám tady zobrazí krytka a tu si sebereme, dostaneme body stavit a event máme hotov. A dále počkáme, až nás to teleportne do lobby. Dále, když se nás to teleportne, můžeme se ze hry odpojit a jít se podívat, že ten event opravdu máme. Krytka na našem avataru bude vypadat takto, anebo pokud jsme to získali už z předešlých her, tak to bude vypadat úplně stejně, protože žádnou nedostaneme a budeme mít jenom badges. Tato krytka se později otevře do nějakého čepice a tu budeme mít potom na avataru, ale až později.